Ahoj milí fanoušci, pro dnešní urbexovou videoukázku jsem si pro vás připravil nacistickou podzemní továrnu pro výrobu a opravu komponent pro německé stíhače tanků Jagdpanzer. Přeji příjemnou podívanou. Tuto lokalitu si nacisté vybrali jako vhodné místo pro přesun továrny z nedalekého Hradce Králové. Podnik z konfiskovaných škodových závodů zde vyráběl motory do stíhačů tanků Jagdpanzer pro potřeby německého Wehrmachtu. V roce 1943 se vítězné tažení německé říše začalo hroutit. A tak okupační vedení rozhodlo o přesunu strategické výroby mimo město. Výstavba nových prostor a přemístění továrny probíhaly v naprostém utajení. Přesun továrního provozu měl pro Němce obrovský význam a okupační vedení podniku tlačilo na co nejrychlejší dokončení. Tomuto spěchu odpovídala i kvalita objektů. Většinu z nich vystavěli dělníci z tvárnic, které k sobě vázali pouze popelem. Izolace prostor proti vlhkosti takřka neexistovala. A jejich vytápění bylo buď nemožné, anebo nehospodárné. Chyběly i komunikace jak v areálu, tak mimo něj. A jedinou přístupovou cestou tehdy tvořila železniční vlečka, rovněž chatrné kvality. Na stavbě továrny pracovali převážně totálně nasazení učitelé z Moravy. A od září 1944 také studenti z uzavřených středních škol. Bydleli v dřevěných barácích, které si museli sami postavit v nedalekém lese. Němci už nestihli uskutečnit všechny své plány na vybudování rozsáhlého komplexu. Konec druhé světové války v květnu roku 1945 znamenal ukončení jeho výstavby a také i probíhající výroby. Po okolních vesnicích se traduje, že z fabriky vyjel jeden jediný tank a ten se po několika kilometrech rozpadl. Jedná se ale opravdu jenom o legendu, protože se tu vyráběly pouze motory a jiné součástky do stíhačů, které potom mířily do dalších továren ke kompletaci. V roce 1946 se staronové československé vedení škodových závodů po marné snaze o prodej nebo pro nájem areálu rozhodlo pro jeho likvidaci. Po vyklizení prostor a zasypání vchodů mohl původní majitel po více než dvou letech vstoupit na svoje pozemky. Místo majestátního lesa zde našel železobetonové skelety nedostavěných budov a přepravníků. Mezi nimi štrčely větrací šachty podzemních hal. Po celou dobu neměl tušení, co Němci v lese budovali. Totálně nasazení, kteří tu pracovali, nesměli o stavbě vůbec mluvit. A vše probíhalo pod přísným utajením. Báli jsme se, jestli tam nejsou nějaké výbušniny. Vůbec jsme neměli ponětí, co pod zemí může být. Byl tam také takový stojan, vypadal jako šibenice, že tam prý na tom vyšili lidi.
ale nejspíš to bylo jenom na zavěšení něčeho. Na zdech byly i hákové kříže, popisuje pamětnice. Zdevastovaný a oddolovaný les chtěl jeho majitel obnovit. Nejspíše by se mu to i podařilo, ale v roce 1956 musel vstoupit se svými pozemky do nově vzniklého jednotného zemědělského družstva. Les i se zbytky továrny pak zabrala Československá lidová armáda, která podzemní haly využila ke skladování nebezpečných chemikálií. V 90. letech byly všechny pozemky v restituci vráceny zpět potomkům původních majitelů. Les byl plný náletových dřevin, rostoucích mezi zbytky nadzemních částí fabriky. Pod zemí zůstalo množství chemického odpadu pocházejícího z 50. let. Jednalo se o různá svinstva, kterými byl objekt zaplněn skoro až ke stropu. Tyto látky pravděpodobně zavinily svým samovznícením rozsáhlý podzemní požár v roce 1992. Šlo například o ampulky různých jedů a bojových látek, určených ke kalibraci detekčních přístrojů nebo nasávací trubičky na iperit, fosgen či levisit. Toto podzemí pak vojáci vyklidili a zasypali vchody, což se jim ale úplně nepodařilo. Stráň, pod kterou totálně nasazení dělníci vybudovali za války tovární komplex, dodnes místní nazývají Na galejích. Přátelé, pokud se vám video líbilo, tak budu rád za zanechaný like nebo komentář, případně sdílení. Díky.